Tak se všichni koukněte. Je čas oslavit starodávnou legendu. Jirku. Vítejte na Jirkově neuvěřitelné narozeninové párty. Nebo jak my říkáme, jeho důchodové oslavě. Pojďme se ponořit do života našeho oblíbeného starého pardála, Jirky, milovníka přírody, nožíře a skautského génia. Ach, ten Jirka. Vždycky někde v přírodě rozdělává oheň 2 klacky a prořezává se životem. Kdo by řekl, že může vypadat tak? Staře? Ale neboj se, Jirko. Máme pro tebe nachystané všechny důchodcovské nezbytnosti. Obří brýle, věrné chodítko a pohodlné houpací křeslo, ideální na všechny ty divoké kempovací výpravy. Pamatujete, jak si zápasil s medvědem? Teda, jak si našel fakt velkou větev? Ach, ta dobrodružství ostříleného skauta. Takže, Jirko, ať máš ještě spoustu let plných starodávné moudrosti. Ať je tvůj batoh vždycky lehký, nůž ostrý a tvé šlofíky v přírodě. No, buďme upřímní. Ty budou asi čím dál delší. Všechno nejlepší k 34. Teda, šťastný důchod, Jirko. Užívej si zlatá léta, kámo. Zasloužíš si to.